se Tomáš Drahokoupil, dělám realitního makléře u společnosti Dům Realit a zároveň manažera pobočky v Liberci. Zabývám se prodejem domů, chalup, pozemků a bytů, někdy i pronájmů a dělám to prakticky v severočeském regionu, to znamená od Desné až po Frýdlansko, až po Mladou Boleslav. Pokud se najde zakázka, která je třeba v Karlových Varech, tak samozřejmě oslovím kolegy z karlovarské pobočky, aby tam místo mě chodili na prohlídky, ale zpracovávám veškerý materiál já tady v Liberci. Pro svoje klienty zajišťuji kompletní servis, včetně advokátní úschovy. Navíc jako bonus, protože jsem 16 let na stavební firmu, tak jim dělám i výpočty možné rekonstrukce, výpočty, kolik ten dům zhruba má hodnotu, tak aby nekupovali, jak se říká lidově, zajíce v pytli. A jinak prakticky jsem pro klientský, to znamená, že nad rámec toho, co by měl dělat klasický realitní makléř, tak s těmi lidmi diskutuji i o životních situacích, proč to prodávají, jaký mají náhled na zdejší realitní trh a tak dále. Za 5 let mé činnosti na realitním trhu jsem prodal nesčetně domů, bytů, pozemků, několik pronájmů jsem udělal a hlavně pracuji s poptávkami, to znamená, že scháním byty, domy na míru svým klientům. Za dobu mé činnosti se samozřejmě potřebuje člověk zdokonalovat, to znamená, že jsem prošel několik školení, ve finále jsem si udělal akreditaci u Work Academy, která je vlastně realitní maturitou. Pokud budete prodávat nebo schánět novou nemovitost, s důvěrou se na mě můžete obrátit. Před 3 lety jsme s manželem prodávali náš byt a oslovili jsme pana Drahokoupila. Na základě velké spokojenosti, nemuseli jsme se o nic starat, měli jsme to naprosto bez problémů, tak jsme po 3 letech pana Drahokoupila oslovili, aby nám prodal náš dům. Byli jsme velice spokojení a proto bych pana Tomáše Drahokoupila doporučila všem. Tak a začíná další pracovní schůzka.